rutin a teďka se koukáte na moje mastné vlasy, které jsem si neumýval 3 dny. Takže jako první udělám to, že si někam prostě opřu mobil. Jako další udělám to, že si hlavu namočím, takhle přesně, jak vám to ukazuju, ano. Nebudu se vám ukazovat celé, jenom tu hlavu, protože jsem bez trička, takže si namočíte hlavu. Nejlepší šampon na vlasy, abyste měli hebký a lesklý, tak si dáte kopřivovej. Tady můžete vidět, jak je prostě zelený, ale fakt je dobrý. Pak počkáte asi 5 minut, než vám to zapůsobí. Pak to smijete octovou vodou. Nebojte, nic vám to neudělá. Budete to oplachovat do té doby, dokud tam nebudete mít žádnou pěnu a prostě to budete mít jenom mokrý. Pak si to usušíte, stejně jako já. Pak si nemusíte nanést tady tuhle lopuchovou vodu, nejlepší od Luny, tady do pokožky hlavy. Rozprostřete. Pak si to jenom vysušíte fénem, anebo počkáte, až vám to uschne. A přesně potom se vám stane z těch vlasů tohle. Strašně nádherný, strašně lesklý. Můžete vidět, jak to úplně samého psa. A prostě to bylo všechno a